Potom mi povedzte, keď mám otvoriť. Go. Ani šipku někde, prosím. Jak oni sú nejaký kurva silní. Dneska teďka nemůžu. No, tady umíráme, jo? Dneska. Kurva, už viem, čo som zabudol. Indeedy do piči. To je ešte problém. Tento nežere náhodou? Bacha, sumy. Jako nějaká nebo co? No, možno. Musím restartovat. Sorry, já jsem paní opravovatelku. Ty vole, dobrý kulomet si přežil. Jo, no. Je tady masívní Izrael. Lebo sme Palestína. Tam neviem, či nie je už odploška. Aj to tam je, no. A
Wow, spotník. Můžu dát na sluchátka. Tak dávaj nejaké parafieldy asi. Neviem, či to chceš provokovať. Nechci násaď psů. Ale my tady nemáme Mikyho, bacha na to. Čo on ide robiť? No, už tady zpátky. Se pustila televize, neměla tam takže... Jako hodně šeptáš, ty ty se hodně bojíš. By ho nevyjebalo, že jo? Hele, Miky nebyl s náhodou, ty vole, na výstavě, nahoře, na škole. Ano, nedáčka. Ty vole, jak jsem já viděl. No čo, ideme? Otvorím a hádžeš zeď aj? Jo. Tam ještě dole jeden archer, klidně můžete hodit ještě pětku tam dole, pod tomu dřevědrka. Jsem tam s dcerou, no. Môžem otvoriť? 3, 2, 1. Nováčka, plisťák. To dělám na dráze, ne, tak musím. No, lifťák, to je teoreticky něco s dcerou do lokomotivy. Jasné. Není problém, se můžeme dohodnout, tak mít o víkendu denní, tak tě sveze kolega. Tak, že by nás vyslezl. Jo, jako po deku, ale víš. Jo. No tak Ale to nevadí, ne? vůbec ne. To asi dá zařídit, no. Ale jde asi v rámci toho testovačky nějaký, ne? Musíte. Ale že třeba projíždím s mašinou, víš, jo, po opravě, abyste se svezli. No, tak to by bylo zážitek pro malinku. Ako sa volá? Jako dcera? Malbínka. Jako? Malbínka. No, naběhněte na toho Archera na To Ečko. je nejaké špeci české meno? Není, ale jich 300. Že Markéta už není v móde. Tak já na tebe lepce jako číslo mám, tak se když tak nějak domluvíme. Jo, to není, hele, já teďka nevím, ty vole. Hele, já ti napíšu v sobotu, co děláš v sobotu? Tuhle sobotu, No, no, večer jdu na pivo. ale ty vole, ne, říkám, večer, ty vole, to se třeba po obědě. No, tak po Si obědě rozjebitovala spí a včera? to kolem 3. No, že bych ti napsal, že jo, že bys třeba přišel. Jo, tak my bychom to přišli po koleji, že jo, za den. Ale jo, to máš nejrychlejší k nám. Šestáku. To máš nejrychlejší ke mně do depa. Jasně. Chod si klamáka, bro. Te niečo nahráť.
Kukurovi teoretické paru. Či je imunný alebo čo? Toho dragona nechcete? Jo. No s tím, co mi přijde pod ruku. Nebudu se ptát, jak často chodíš na záchod. Tam hodí, no. No jinak najde. No, Libby asi používá vytáhnutý záložek, jako byl smazaný Mirek. no. Ako si na to prišiel? Jo, to je kamarád. Tak za to, že ťa niekde, vieš, za to, že ťa niekde Vilne vyčíhal, ešte neznamená, že to používa. Čo ťa vyčíhal na nejakom veľmi divnom mieste? A skočil jsem jenom do tové, on to targetil mě, taky hned jsem nad ním viděl atak na někoho jiného. Tak tomu nerozumiem. Ale najít rozum. OK. Co je, no. Napiš, ten River, tam se na to bude dívat. Dobré, když přestihne. To bylo Miky, hoď Vanko, prosím tě. Já jako nechci to úplně Libbyho nějak. Nechci úplně práskat, tak ty říká. Ne, vůbec, tady to řekne El, já vlastně nechci. Ale s manželkou kota. Jako nechci práskat, ale hlásit se to musí. Přesně. Tak když to harpagoni jsou silní, tak oslabíme. Ale to bych chtěl smazat úplně, všechny majetek jim, ale. Ale to je ta postava, to nic moc nevíde. Ale tak naozaj, zneužívať externý program na takéto veci, to je pičovina. Tak jo, můžem. Vyhráme všechny jako tým. 5000 logů. My už si to rozmysleli. Tak teďka už máš všude makra, triky, tak. Tento by sa mohol provokať. Ale asi tam treba zónu odtargetiť, čo? Tak máme Čo zblokovať. A nie, vyzerá, že to pôjde. Jo, jak můžu padat plus 10 robit, ty vole, to je strašné. Čo bych si viac chcel?
Dejte tomu Bishopovi to brnění aspoň. Stačí kůže aspoň, co? No, tak nic jiného by nechtěl ani. Můžeme to klidně otestovat, jestli chceš. Ale však koľko máš teraz armoru? 62. No, pohoda. Stále viac ako ostro. No, tam nejde o armor, ale o staty. Prostě on nemá staty. Potřebuje inteligenci. Oh. Harry, kam ti zmizely HPčka? Jo, přesně takhle jsem to chtěl. To je stejně něčeho určitě chyba kleriku. No tak každopádně. Teď jste ho zlíbili. Když mám instantní evil mavu, že jo. To žádné gripka nebude. No to je fakt. Nemáte někdo titul? Tam Tak nech to tam lestate, na čo tam ty ide? svitky. No, piči. Iva, do kele staté. To mě nenapadlo, že to půjde na mě, viď? No, už má target. Pohybujte. Oh. Paráda. Nečekal jsem, že mu teda naloží víc. Já nesmíme chcípnout, já tady mám boty z říše ještě. Taky skládáš omalovánky jak harpa. Ne, já potřebuju aspoň Virtue Splash na Bishopu. On dává armor. Ty 5 nebo 7. Kolikátej tvůj klerik to vůbec je? Počuješ, to asi 10 dáva armor, akože. Takže to je celkom cool na Bishopa, ty kladem. Už mám jednoho BK Bishopa, jednoho modrýho Bishopa, pak mám Medika. Mám Monka. A jednoho Witchquera. Jakože ty taky nemáš jednoduchých těch plášťů skládat 20 na svých 20 kleriků. Ne, já mám na 2 postavách mám plášť. Tak to potřebujeme na Bishopa. Ale asi jinak já si tenhle Nugupa místnost po místnosti nepamatuju, takže když mi vždycky někdo řekne skočíš, hodíš, děláš, skočíš. Tak poďme, môžeme? Skočil. Ste ready? Skáčeme tým drakom tam hore. Rozjebte ich. Počte.
Tyhle, to byla jasná sabotáž, tyhle, to musel být rejů. To je blbost. Tyhle jsem měl vzít ještě Adaru. Už nějaká zůstala. No tak ona byla totiž celou dobu u Neldora. Vole. Nemáte tam Feradile, jo? No, prečo? Najít soluje. Já jsem viděl, že mám jeden plus, tak jsem to nechtěl odpalit. Já právě myslel, že hodím zajeť a že se dá ten ranger. Ale jinak ty ten pal, co máš, to jako vydrží hodně a slušná damage. Nebo jsem si taky myslel, když jsem stoupnul mezi dva archery, že vydrží hodně a že se na mě baty učili a... No, tak to bych úplně nečekal, no. Ty nedáš tiskajú veľa. Však najte koľko s tým máš armoru teraz. Bez štítu 82, Ty to... A so štítom. za štítem 136. C5, to ti nemôže ani plus nič robiť pomaly. A počka, a je pravda, že na 3 kilo armor je už v zásadě fuk? To všem. Jako jak se to vlastně počítá, ty flusy? To Val hovoril, že keď máš nad 100 armoru, tak už ty flusy nedávajú. No to se říkalo, to je hrozně stará jako vědomost, ale jako jestli je platná. Jsou takové věci, že ty, nevím, anatomie pomáhá na healování a tak super. Vypozoruj si to. Může být, nemusí být. Tak ja si určite myslím, že keď máš 130 armorov a dostaneš taký ten slabší flus, tak ti to nič nerobí. To je tam potom nějaký random, někdy ti to nevládní, to nám tak se to mějí. Hej, no. Jdeme nebo co? Tak a mlaďte, bojí to jako chlapek. Ty vole. Přesně jsem chtěl, aby to Flammy Weaver neviděl. To nejako odzdí, kým to má target niekam do piče. Paráda. Jo, Rainbow.
sprovokovať teoreticky. Great rest. Klidně. A kde je bar? Ale teď mi to nějak nejde. Pekná. Vidíš, jak jsi šikovný. Tobě ještě něco je? Jo, to jsem se chtěl zeptat, nevíte, v jakých ekvipech dali Harpa tu D4? Poďme tam. Čak to boli na obrázku. Jestli to jako pojali jako topkově, anebo jestli to šli v nějakém médium ekvipu. Na tom obrázku to je, čo mali na sebe, ale mi sa zdá, že topka. Podľa mňa oni tam už boli viacejkrát a už proste teraz išli tak, že naozaj to budú dať. Stejně to určitě dali s Craftem, ne? No, tak ale to Michal říkal, že Kraft jako ve druhé místnosti ztratil, že ve druhé místnosti ztratil bandanu a zahrál něco až v poslední místnosti, že 90% Nungu byl úplně na hovno. A ty víš, že to šel Spirit, nebo já nevím, já si ty lidi nepamatuju. Někdo známej. Podľa mňa ale dosť tam museli vypraskať. No, jako viděl jsem ten Libyho backpack a ty já být GMko, tak v tu chvíli jako měním celou hru. Takže Libby měl asi 80 kladiv. No, jako fakt 40 bez srandy, nepřeháním, 40. Jako 40 kladiv měli, jo? Jeden člověk měl 40 kladiv, ale to mi úplně nepřijde normální. Ale ja som ti to vysvetľoval, že proste keď obetuje svoj život na to, aby mal 40 kladív, tak to je hned skápeš. A já neříkám, že bych smazal Libyho, já říkám, že bych ty kladiva změnil. Ale nie, zase ono zober si to tak, že tá kladivo to je celkom drahá vec, ale proste... Ne, prostě máš mít jeden mystik, nazdar. Keď je no-lifer, tak je no-lifer, no. Vieš, tak potom by mal zase niečo iného milión, ja neviem čo to, vieš. Za mňa proste, keď niekto je schopný urobiť 40 mystikov, a som to vysvetloval na tom príklade, že kebyže sem príde hrať 15 úplne nových hráčov, ktorí to nikdy nehrali a nejakým spôsobom im žiaden starší hráč neradí, tak koľko by trvalo, kým by jeden bol schopný spraviť 40 mystikov? 10 rokov? Mám ich asi 45. Hej, ale ty už tiež koľko tu hrávaš? Ty pičo, no. No a na to tam nahoře čekáte, jinak díky no. Jsem čekal, že srbácky hitneš. Ak tak ja by som zmenil to, že čo sa s tým dá práskať, treba by som
rozšíril ten počet mostier, které se nedají práskať. A ty vůbec v peklu šel jako tamnout hlídač. Ten co házel ty divný KV v pole, prostě jako to bys musel v tom nastavení se hrabat takovým způsobem. Podle mě teď GMK mají bordel v tom, co jde a nejde. Možná najít tak nějak trošku ví a Protože ono podle mě už je v tom takovýho bordelu, že vyznat se v tom je... ten Vám pokokotit strom. Někdo pokokotit vyvrhne. Hej, typická taktika. Já nemám bytí. No jo, tak ty na to nemáš lidi. Nemám, no. Ani já, a to jsem ženatý. No, nebudu ti říkat, že jsi udělal chybu. Ale udělal. Ale ty už nejsi ženatý. Já ty vždycky jsem si říkal, že první krok k rozvodu je svatba. Takže já jsem předešel rozvodu. Že se nikoho nevzal. Přesně. Ale žiješ partnerský život. Ale smilný. Přesně, ty jako když jsme byli v hospodě a Feketem, jsem řekl, že mám jako 2 děti, ale žádnou manželku, ty tak protáhlej si chci měl vidět. Ja proste som to nepochopil, to nebolo tým, že aby som sa nejako katolícky pohoršoval nad tým, ja som proste sa zmotal. Lebo najprv som mal informáciu, že máš deti a potom, že niečo som zapýtal a už neviem, či na manželku alebo na ženu, ale chápal som to, možno, že som povedal na ženu, ale chápal som to ako na manželku. A že však ja nemám manželku. A mi to teraz prišlo, že jak môže nemať manželku a mať 2 deti. Že čo, zomrela pre Boha, čo sa stalo? Vieš, ja som sa takto zmotal. No hele, nevím, ty tu v Čechách, to se ti moc nestane. Ale je pravda, že ja som zvolil tú taktiku, že nápad svadba a potom deti. No to a už máš zasazený strom. Ten sa sadí až keď sa dieťa narodí. Já už mám aj dom. Já jsem sadil čili papričky letos A taky si to dub zasadil? Metr do zeme. A vyrost, nie. jo? To sa tak hovorí, že postav dom, zasad strom. Akurát místo syna mám dceru. Teď jsem to chtěl říct, aspoň syna. Tak zkus nějakou inzerci, třeba někdo vydědí. Já nevím, do jakých inzercí ty se díváš. Napiš do inzercí mý vole. Ty inzerce vymění 2 holky za 1 kluka. Ty se nebojíš pastí. Na pičo. Ježiši Kriste. Farbit. To je striptýsáka.
Drake je para. No asi choďte. Počkat, já jsem znovu v koni. To není dobrý, no. Tady už jsme nechali Adamu. Tady má rank brní, no, na zemi. Ty pičo, len to dopovedal, že tu lahne len Lama samotný. Ty vidíš, jaký je night vizionář. No, jak mátičky jděte. Cool.
Tak jo, tohle už je poslední. Jo. Běžíme tam ke stolu. Ty kde je stůl? Na S. Na VS, myslím. Toho mága? Jako nad to DMko. A k tomu DMku tam nejsou žádné pasty. A jedno DMku nás nehrozí. Tak jak nějaký arče. Dobře, ale cestou vybereš pasti. No, ještě to tam jde dělat profi taktikou, že tam skočíš do vědu, rozdíš to, zprovoukneš místnost a celé to doběž. Tak jo, já se jdu bavit, když tak mě zvedne Miky. Dobře. Já jdu s tebou, zkusím to být kodě, ne? Pičo, vole, jestli to flusne. Fluslo. Za tebou pták. Do píči! Jdeš na to, Bula. Zní jako mise neúspěšná. Ne, No ne. ty vole, vtipný, vtipný. Hodil masko, no. Hele, ještě vydržte chvíli, možná pravděpodobně chcípne flamí a potom máš zkuste skočit. Oni jsou tu ještě zdi chvíli. A ty jsi mrtvý? No, oba jsme mrtví, ale je to tu docela hezky vyzděný. Tak, skač do hidu. A resuj, když... Piča, vole. Livar, pojď. Do piči mi to fyzí. Arriva, targetni si to. Mám tam ísť? Ne, nechci to tam asi, teď je tam málo místa. Tak dostáváme záloha. Harry, na Enku máš spadlou, veď? A je tam díra. To není spadlý, to už bylo takhle nadizajnovaný. Aha. A najte, No, když budeš políčko na V, tak vás pak resnu oba. takhle jsem na těle teoreticky. No když teďka Harry hodí stěnu na Enku, tak vás můžu resnout. Koňák asi dejte radši do PFky, to je nebezpečné, nemám to zabije vždycky. To Včko, když si dáte taky do PFky, fusnete draka, ale už to máte v pohodě. Já na vás nevidím. Je tam zeď totiž ještě. Radši si tam dejte pořádně dokupy a moc mu tam nechoď, tam jsou pasti na ty ptáčky. Radši tam hoď PFku do toho koňáka, ten vám tam skoro už došel. Tady jak vám tam dojde, tak jste oba v piči. My jsme tady ve dvou, já už myslím, že máme mlátičky. Ne, ještě tam nemáte nikoho ještě. Ten Archer nahoře taky dopady, no, tak je to v pohodě už. Už si tam si pošli klidně mlátičky a můžete si to tam mlátit. Začínaje tím ptákem třeba. No, tak naskákejte všichni. Když tak Miky tam odflusni, jestli můžeš, vlastně ty nemůžeš si mi toho draka spodního. Go. To máte dělat, takže to můžete dělat. Archer. Ty vole, bacha. Bylo rychlý. Ty pičo.
No, ten Archer asi taky ideálně do pary příště. Já nemám vár, mi to musíte říct. Knutucí, já jsem nějak zůstal na střed. Ono to má target na mě. A vydrž je tu Je pro... tam pouze s drakem asi. Nám pomůže. To nám nepomůže. Co se stalo? Tak, Na S od Vampa je hydnutý někdo. A já jsem na BS od něj. Prepáč, veci. Dobre, prežili sme. Přijďte Edar, kdyby došlo zase spal nějaký. Veci nezobral si to Jerko, čo bolo podo mňou? Nie, prosím. Vyzerám ako zlodej prsteňov. Nie, len či si mi to nezobral, keď mi to vypadlo, že aby mi to nezmizlo, lebo asi mi to... Je to na zemi. Hej, tak mi to daj, lebo nevidím to. Hoď mi to nejako pred seba, alebo za seba, alebo tak kde. Som to lepšie videl. Teraz už to ani ja nevidím. Dík, teraz som to videl ja. A s magem žiješ? Jo, já se tady dobře bavím. Super. Dobře, tam nějaké PFky na toho koňáka, na toho Počkej, já Archera. to musím provoknout. Pak. Já chci nejdřív si provok slavem. Máme 2 mrtví, no, tak. Že máme 20. Byli staty, no. Super. Tam někdo vzali tu Angelic Robo. Vidím tady na zemi. Si nic neobliknul. On si k sobě radši. Jako když by nám to Ari hodil do PF, tak asi tady toho maga rozsekáme, ne? Tam co se zdí. Jo, tak mohli. Tady ještě toho Archera do koňáka. To by bylo příjemné. Tady usnul, ne? Ty, já už jsem vyřešil jednoho draka. Ty, nemáte furt Archera. A... Ne, trefil jsem. Dejte nejdřív tu plechovku. Jo, to už má polovinu. No. Zase toho Vampa házej sumy. Já nemám manu. Tak nic. Máš tady asi 10 kama. Aby som ho resol, to by mal var, ale som strelil, ale to To nějak. Nějak bych pošli, to je prset. Tak asi nemrčí.
Ale Hidovita, já vím, že už je to skoro mrtvé, ale Má paru koně. máme tady všechno teďka. Pascal je do hidu, ten. On má to. Vydrž, nalezmi se, no, jo, ty vole, Archer je vyřešený. Ty vole, ne. Ty vole, to jsou dětky. Koľko spraví jeden rank, čo vyhodí 400 panákov? Pojďme na to Archera, toho Jabíra. Někde bude nám tam hodit pár smyku. Kôň zakapal, či sa podarilo tam byť? Zakapal. Ne. No, pojďme nějaká. A ideálně tak, aby nedošel k těm sumům. Elner je druid. Tak když má painful, tak dobrý. Když se s ní utrefím. Dává plus 15 archery, ne? Asi. Co? Jo. No. Tak to je už lepšie jak Tempest. Či mě tady co spodu viděl. Je, ty vole, on vás furt vidí. To zabijem. Na čo mi to dávaš? No lebo jdu do piče. Ja nie som lútar. To je jedno. O tom si neměl mluvit, to si měl jenom schovat. To si ešte mohol počkať tú chvíľku, to sme 15 minút od konca. Jebal. Stával půl čtvrté. A to je fakt len tak na 15 minútek, no. To bolí, o půl čtvrtý ten. Tak mohol by si sa zatiaľ uložiť a jedno s druhým a iba počkať tu na pred dverami. Keď to dorazíme, už za predbehnúť gate. Pozdě. Jsou priority někde jinde. Přesně, zjistil jsem, že mě to stále nebaví, takže... To bol raz pičovský charakter. Já hraju nejlepší charakter. Ty vole, najde, ty jsi mi vůbec nevěřil. Ty se divíš? Ty vole, přesně tušil, že to jde do mě ten flus. No nic, mějte se, čus. Už bylo tak, Čau, čau. už bylo tak nějak automatické, že jsem neviděl. Ty vole, čo sa mi deje. Tak já teďka budu asi lotit, ne? Můžeš. Tak já jsem lotil průběžně taky.
chodte. Koňáka. Tak, zkuste to polítit. Nebo nejde spát nakonec, nebo co? Nakolává se ve dvouličku, já si ale. Livťák, asi nemáš obojočku, čo? Ne.
Tak to někdo jděte. Tak môžeš ísť prvý. Máš můj start crew a horizon. Koľko bedničiek? Všetky. Asi tak. Tak to je mamon.